Dagmar Veškrnová, Jiří Lábus a Luděk Sobota vám ukážou... To byl jenom takový žertíček. Pane Krácká. Jak se dělá legrace. A na to vám mám jako skočit, že jo? Ano, ne. Blázni, vodníci a podvodníci. Tak teď už toho mám akorát dost. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.